Takže čau, já jsem Čekoláda a tady je... Čau, já jsem Banán. Jsme u tady doma a má tady nově vymalováno. Takže proto tady je takhle divný tohle z toho celý. Ale je to většinou. Prostě tady divný prázdno. Tak a dneska jsme si pro vás připravili otázky, které jste nám psali na Facebooku, ještě jsme tam nějaký přidali a je to takový jakože Q&A. Takže tady máme napsané otázky, protože se nám to nechtělo dávat do videa. Ano, a máme stejný tričko. Dneska. Ano, a tady jsou připravené otázky. Jo, počkej. A já musím spěchat, protože za chvíli tady mamka pro mě. Co děláš? Co měla připravit? To by se to říká, že jo? Já tady lepím celou dobu mobil. Že jo? No, to bude bodo. Tak já jsem byla na mamce! Jo? No, byla na mamce? Jo. Víš co? Ty dopadá. Jo. No, takže první otázka, ukaž jim to, ale jako... Takže... Vůbec to neuvidíte, je to dobrý. Ne. Takže je to od Prokopa Ohlídala a píše, jak jste přišli na název Banánek v čokoládě. No, protože asi... Máme hrozně rádi Banánek v čokoládě. Ne, prostě jsme si udělali takový přezdívky, jakože já budu Banánek a ona bude čokoláda. No a pak nás napadlo, že bychom mohli začít natáčet na YouTube. Mě to napadlo. Nás to napadlo. No, dobře. A nás napadlo, že bychom mohli točit na YouTube a protože jsme nevěděli, jak bychom se jmenovali, tak jsme to tak nějak udělali. No, no tady. Tak, další, co to je? Další otázka je od Verči Suchánkový. A píše, máš často problémy s gramatikou? Nevím, jestli narážíš na mě, protože jsem omylem napsala do článku místo my, jsem napsala my a prostě jsem to překlikla. Takže já se přiznám, já mám problémy s gramatikou. Já občas taky. Jedině. Občas? No, prostě si prostě píšu blbě věci, jedině v češtině se na to soustředím. Dobrý, můžeme jít na další. Takže další je od Nikti Procházkový. Já to ukážu, myslíš. Takhle. A píše. Natočíte někdy video se mnou? Když se nám bude chtít. Jo, přijď a natočíme. Až tady bude větší pořádek. Spěcháme, dělají. Jo, má tady bolo. Další je od, taky od Nikči Procházkový. A protože já namalovala obrázky, tak to namalovala bez obličeje. Takže je to fakt super. Sorry, Nikky, zapomněla jsem ti namalovat. Tak, Nikča Procházková píše. Baví vás to cit? Baví nás to cit. Musela jsem to napsat, jak to napsala do komentáře, protože to napsala špatně, jak jsem to tak musela napsat. Takže jestli nás baví tocit. Točit nás baví. Tocit taky. No. A točit dobrý. Nás baví. Jo. Když máme čas. Dneska jako čas nemám, ale baví mě to. Tak mám vod, co to je. Ježíš, dělej. Takže. Vod. Adel Blinková Broulíková. Jsi pana? Jsi pana? Jsi pana? Ne. Já jsem pana. Mně se to nelíbilo. Ona už to udělala. Takže další je od čokolády. Ode všichni víme, kdo to je, že jo? Musela jsem tam taky něco napsat. Takže. Čokoláda píše! Jak dlouho chcete natáčet? Asi tak 8378 tisícin sekundy. Jo. Jdeme to vypnout. To bychom ti museli teďka říct čau, to je, ale dobrý, jdeme dál. Takže, no, tady další od Banánka. O čem se bavíme s kámoškama? Tak já myslím, že hlavně o klukách a všichni moc dobře víme o čem. Přesně, všichni moc dobře víme. Ale dál to nebudeme rozebírat, radši. To by nešlo teda. Tak,
Tak, další je od Anča Skoty Skotálková. A píše, jak vás napadlo točit? Dávě to napadlo prostě, že chceme mít vlastní kanál. Že chceme být prostě, chceme mít unboxing. To bude trvat hodně. No, a co ještě nám píše něco? Chtěli byste to mít jako druhou práci v budoucnosti? Tak já bych byla ráda, kdybych měla aspoň jednu práci. Aspoň to jednu. A já si myslím, že by to bylo dobrý. A pokud budu mít čas, jestli budu mít tu první práci samozřejmě, tak budu muset dělat tady tu druhou. Možná. Takže, Banánek. Jo, Banánek píše. Nejoblíbenější barva kluku, jako barva vlasů. U kluku. U kluku. Takže moje je to určitě blondětá anebo hnědá. No tak protože bolím kluka, který má blondětý vlasy, a tak asi blondětá. No právě já bolím kluka, který má hnědý. S blondětým. S blondětýma. Brr? No. No. Asi blondětá. Není to Honza. U kluku je to takový jinak než u holek, protože u holek... No, my máme čas, nebudeme to rozebírat. Když je prostě holka blondětá, tak vypadá jak kráva. Teda, sorry. Sorry, Eliben. A další. Ano. Všichni víme, o čem se tohle si necháme. Jo, teď. Patrik Nile Kysel píše... Jak se máte? To je taky blbě to napsal. Tak já se mám určitě blbě, no, protože musím já do školy a píšeme... No, píšeme... Já si myslím, že by to bylo... On to dělat? Úžasně se... Nedělej to, ty vole! Úžasně se mám. Já se mám blbě, jsem tady s ní. Počkej, já se točím na video! Jdem se poprat. Tak dobrý. Dobrý. Poslední otázka, dobře, čteme spolu. Od čokolády. Nejoblíbenější pití. Aby jsme to viděli ještě. No tak, tak. Můžeš odpovědět pravdě. Xtreme. Z Lidlu, takovej červený, musíte si ho všichni koupit, je to prostě. Tak já myslím, že všichni víme, o čem se bavíme, a je to kola. Xtreme. Kola. Xtreme. Kola. Xtreme. Tak Xtreme nemůžeš chlastat furt. To je fakt, kola. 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 A Xtreme! A Xtreme, ale to. A nebo malinovka. Xtreme s kolou. Ale to je moc. Když malinovka, to je moc pro děti, kola. To je prostě dobrý. Xtreme. Kola. Xtreme s kolou. Michale. Říká se, že se mají dělat kompromis, ale ne, je to kola. Xtreme s kolou. Mně to obojí. Xtreme s kolou. Kola. Xtreme. Ale pš. Kola. Xtreme. Je nejlepší, prostě nejlepší. Kola. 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 Takže, to byly všechny otázky. Doufám, že se otázky. Tady. Pryč. Než Takže, myslím, že to bylo všechno. Doufáme, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, komentář. Určitě. 10. Tohle video je prostě k 10 odběratelům. To jsme pro vás natočili, jsme hodně. No a každopádně napište nám do komentáře, jak se vám video líbilo a jaký byste nám ještě dali otázky, a to bude asi všechno. A příště si můžete těšit na video, prostě na Facebook Dáda napíše, nebo náš Banánek, napíše, a abyste nám dali nějaký úkoly a my je budeme plnit. Jakože Q&A na úkoly. Jo. Takže mějte se krásně a... Jo. A čaute!